Ahoj, do pouti jsem zpátky. Hotel Nádraží Horní Jiřetín, dobrý den. Ne, bohužel, v tomto termínu máme plně obsazeno. Ano, termín 10. a 11. No to víte, typo. Bohužel. Je mi líto. Naschranou. Or, už to bude, už to bude. Teda chlape, vy máte tlak jak na kolotoči. Vy přijďte k nám na pouť, tam se vám všechno srovná. Na pou ovinávám lízátko, pořádně ho. No? No co je? Sekám. No, sekám na pouť. Na pouti jsem vystřelil růži z papíru. Dal jsi si ji do vlasů, kde hladí mám tě já. Těšíte se na pouť? Oho. Tak, máme hotovo. 8 000. To ale mám našetřeno na pout. A teď to budu mít na pout já. To vám pěkně děkuju. Taky děkuju. Naschledanou. Vám pěkně děkuju. A naschledanou. Těšíme se na pout. Těšíme se na pout. Těšíme se na pout. Těšíme se na pout. Dobrá hospodyně na pouť i přes plot skočí. Toníku, to jsem vymoděnej, viď? Nazdar rudlo. Co jsi mi to provéd, Toníku? Jak tady stál ten strom. Jak tam už nestojí. Přesně ten, tak ten na mě spadnul. Rudlo, kdyby se stalo a pánbůh mě zavolal do té hořejší zahrady, slib mi, že mě na pouti s chlapama pořádně zapijete. Ale... Však ty se uzdravíš a na pouti si ještě zatančíš. Ne, ne, nezatančím. Ale zatančíš. Nic mě nenamlouvej, chlape. Já to vím dobře, že si na pouti nezatancuju. A proč? Já, člověče, vůbec neumím tancovat. Všichni přijdou. Přijďte taky. Městské slavnosti a pouť v Horním Jiřetíně 2024.